Luxmar.cz, internetový obchod s oblečením. Co říkáš na ten případ se zmizelou holkou? Hele, prej zmizela na narozeninový párty. Bej tam já, tak je se mnou bezpečí. S tebou to každá. Hele, tak pánové. Fečáčík a staroch, co? Hele, prej s tou zmizelou holkou, chytli tři podezřelí. Máme je jít vyslechnout. Káš? No. Nevím jak vy, ale já jsem do toho oškrivý, jo. Tak ten balon, Káš, je můj. A na mě zbyl zavenáč. Tak, pane podezřelý, já jsem detektiv George. Ahoj, Georgi. Šéfe, on zná moje jméno. Když jsi mu ho řekl, teďka. Jdeme do dvou případů. Tak. Udělal jsi to nebo ne? Řekni mi, kde jsi byl mezi 10. a 2. hodinou včera. Večeřel jsem. Takhle pozdě? To jsem si mohl dovolit naposled v 68. takhle pozdě večeře. S kým? Sám? Sám? Tohle si dopřeju tak jednou za 27 let. Pop! Nepočural ses? Co pak je? Ne, ne, nechceš lodičku? Georgi? Šéf říkal, že si nemám brát nic od cizích lidí. No, já jsem Pennywise, tančící klaun. Teď už nejsme cizí, ne? Georgi? Jméno, to jsem zapomněl, díky. Asi ne. Lodičku, Georgi. Jseš normální? Co jsem ti říkal o těch úplatkách? Zpět k příkladu. Tak ty Tesco-vajzy nebo Pennywise-y. Unesl jsi ji nebo ne? Nevím. Jak to nemůžeš vědět? Se mnou si zahrávat nebudeš. Vidíš tu boukačku? A tady? On to tak nemyslí. To si pič, že to tak myslí. Posud má 60. mohu. Běž hořel ten prasečák. Tak teď ti něco povím. Naše klinika vlastní nejmodernější vybavení v odhalování onkologických metastáz. Co si myslíš, že tady bude vyskat? Tak normálně mě neštvi a vyklop, kde jsi byl tam? Já jsem si to normálně takhle všechno byl, vy všechno jsme tam hasili, takhle prasata tam lítali, ne, takhle chro. A normálně já jsem to takhle vynesl jsem, pak takhle máňu z prasečáku na zádech, vy dvídle v prdeli měla pichlí. Co jsem měl a teď to přijde, ne? A to mě konkrétně nejvíc. Mě zvolili, já jsem to byl, chápeš to? Takže mě si s tímhletím tady nekoupíš, s tímhletím usměvem, ty vole. Fajn. Ne. To holku jsem nesnědl. Teda, neznám. Neznám jí. Ale Georgi. Ten to asi nebyl, hele. Tak to s ním tady dopíš. Pak se sejdem na služebně. Já to nechci být sám. Hmm?
A to prší. Šefe, jak se děláte netopej? Hej to pryč. Tady žádnýho netopejra nepotřebujeme. Tady si budeme muset vystačit sami. Nováčku kurtne. Tak to vyklop ti pálku. Co chcete vědět? Na tohle nemám čas. Vrši! Teda, kde je? Řekni mi, kde je? No, byste se uklidnit, šéfe. Je moje. Teď už je stejná. Jako já. Cože? Kam si ho nesl? Řekni to! Ona šla sama. A skočili jsme. Je to blázen, šéfe. Vždyť se na něj podívejte. Na čele má napsáno jasně Damage. To je, že je rozbitej. Ale prosím tě, víte už anglicky, Gordone. Tak. Ale jdi. Co? Myslíte moje rande s psycholožkou Harley Quinn? Já bych na ní zavolal toho netopejra. Ale, pane netopejra, Harley Quinn, tu nehledáme. Co spolu máte? To tady nemám. Jsme král a královna podnikáme. To já nevím, jak se jmenuješ? Choker. Jo, já už měl být na pokru. Na tým pokru. Dobrý den. Co pak to děláš tak sám? Šéfe, slyšel jste to? Je to padok, musíme ho zavřít. Šéfe, on má půlkočku. Tik, tak, tik, tak, tik. Jestli myslíš, že jsi drsnej, viď? Myslíš si, že se tě bojím? Takových jako ty jsem tu měl stovky. Jo, chlapeček neví. Vidíš to? Co se to tady děje? Já bych mluvil. Já ale fakt nevím, co se tady děje. Dost. Přestaň zapírat. Jako, já se omlouvám, ale fakt nevím, co tady dělá. Radím ti, řekni to. Kde je? Kdo? Řekni mi, kde jsi byl mezi 10. a 2? Dělal jsem přes čas, měl jsem ještě jednu dětskou party. Ha! Přizná se. Strašně se vám omlouvám, pánové policajti, ale já jsem ji fakt nikdy neviděl, neznám ji. Jo, tak neznáš. Ještě chvilku mě štvi a poznáš něco, co se ti nebude líbit. Já se nebojím. Já fakt nevím, ale o čem je tady řeč, pánové policajti. Takže ty nevíš. Šáša neví.
čana, ježišmarja, ne, ježišmarja, tohle z toho není naší jurisdikci, ježiš tebe, podle paragrafu 89, nesmíme vyslíchaný ohláčit, pane Bože. Ale já fakt o ničem nevím. A dost. Ne, šéfe, páskem ne, páskem už ne, jděte na něj. Ale prd páskem, já mu ukážu, jaký to bude ve vězení. Pane Bože! Milí fanoušci, děkujeme vám za zhlédnutí videa. Pokud se vám naše video líbilo, dejte like, odběr a budeme rádi za každé sdílení. Pokud se vám líbil tenhle ten žánr videa, napište nám to do komentářů. A také budeme rádi, pokud nám napíšete, co byste rádi viděli příště. Naschledanou. Sranda začíná. Nebuď uchylný. Pokud se vám tenhle ten žánr videa líbil, napište nám to do komentářů. To je proto se čumíš jako úplný retard. A to bylo, že čekal teďka na tohle. Já jsem nevěděl, co mám říct. Normální děti, chápeš? To, co dělám já. Ale... Taky máme rame. Co dám? Jo, nenalej to do zásuvky, vole. Já se nebojím. Nebojíš. Nebojíš, Čiri. Nebojíš, jo? Já ti ukážu. Tohle se ti nebude líbit ani v té pase. Co jdeš? Já nevím, odejíte. Bys měl prvně odejít ze záběru. Já bych tam hodil tohle. Ale já jsem tě by vidět v těch trenkách, že jo? By to bylo... No ale ty pak se vrážíš a na něj bude. Ale já to pauznu, ať to máme rozkouskovat. Pank až píme pryč. Ty vole.